asi myslím si, že jestli jsme spolu na sebe napojené, tak to bude úplně ta stejná rada. Stejně budu hrát v tom zahraničí. Proto vím, že moje výhoda nebo silná stránka byla kondice. Emočně labilní. Jsi byla? Mohla jsi to říct trošku jinak, ale... Tak vás opět vítáme u podcastu Sester Martinkových. Tady dobrý den. Irena, Lucie, kdyby náhodou si nás někdo chtěl splíst, tak Lucie je v zelený mikině a Irena ve světlém béžovém tílku s barvama. Mám trošku problém, ale myslím si, že jsem to dneska odhadla. Perfekt, ano. Dnešní téma podcastu je 10 rad mému mladšímu já. Je to tak? Je to tak. Nevím, jestli já jich budu mít úplně 10, ale zkusím nějaký vyšťoura. Já taky. Mám začít? Začni, ano. První věc, kterou jako pro mě, která jako je důležitá, nebo když jsem se nějak hlídla za tou svojí kariérou a za tím, co jsem měla možnost vyzkoušet a poznat, tak první věc je dělej věci srdce. Dělej to, co máš rád, jo, protože určitě na to navážeš a myslím si, že to je rozhodující věc a fakt jeden z rozhodujících faktorů a věcí, které jako ovlivnějí tu naší kariéru. Protože když něco milujeme, máme to rádi, tak pak samozřejmě máme tendenci tu věc opakovat, vracet se k ní a dělat to s chutí, se zájmem a je to strašně důležitý do toho, do čehokoliv. Ať je to sport, ať je to biznis, ať je to cokoliv. Souhlasím. Moc hezký. Tak tu si tam taky přidá. No a protože když tu můžu jenom k tomu něco jako přidat, a když tu člověk tu věc doopravdy má rád, když to dělá tím srdcem, jak říkáš, tak se potom k tomu vrací. Aniž by třeba chtěl, protože prostě to má rád a člověk by prostě měl dělat věci, které má rád. Takže to je pěkný, no. To tam nemám. Takže jich bude 11. Tak já jich mám 7, se 11. To nějak by to. Super. Vykompenzujeme. Cíle. Dávat si cíle. A jít si za nima, no. Myslím si, že to je taky důležitý, aby člověk věděl, kam směřuje. V čem se třeba, když to teď vezmu na ten fotbal, tak už ty dlouhodobý cíle nebo ty krátkodobý, pamatuju si, jak jedno léto, nikdy jsem se nechtěla naučit nožičky, protože to bylo zbytečný. A jedno léto jsem si řekla, ne, cíl prostě za tohle léto se naučím nožičky. A naučila. Ani ne za celý 2 měsíce, bylo to fakt chvilka, si pamatuju, jako babička a dědy jsem to trénovala. A v té době prostě už jsem je uměla. Že jsi mě nevzala sebou. Taky bych je měla dřív než ve 30. Výjimečně, no. Tak to bylo něco jenom mýho. A když si dáváš ty cíle, tak máš k tomu jako nějaký plán strategický, jak toho, jako klíčový body, jak toho dosáhnout? Kdy, co, jak? Nebo jestli by si nějaký rady měla tomu svému mladšímu já? V rámci tohohle, že máš cíle, dlouhodobý, krátkodobý, ale jak ty cíle jako dosáhnout, jak je? Jo, tak když to teda shrnu, tak ty mý cíle, sny byly takový ty jenom jako vyřčený, co jsem chtěla, což bylo hrát zahraničí, mít vysokou školu a takovýhle ty, takže to tam jako pošleš a pak vlastně se soustředíš na to, na tu každodenní jakoby rutinu toho procesu. Tak třeba v mým měřítku to šlo samo, protože jsme trénovali týdně. Že? Ale teď už vím, že už bych si dávala i další postupný cíle, třeba jako s těma nožičkama, tak bych to volila líp dřív. Třeba ještě střelu, naučit se dřív levou nohou. Takovýhle ty postupný cíle k tomu, abych se právě mohla dostat do toho zahraničí a třeba i na nějaký šampionát. Třeba já jsem to myslela v tom duchu, že třeba, já nevím, 10 minut teda, můžeme to shrnout, takže třeba jeden týden si řekneš, že se naučíš nožičky, jo, nějaký krátkodobý cíl a uděláš to tak, nebo dobře, měsíc a uděláš to tak, že po každém tréninku budeš zůstávat 10 minut a budeš trénovat ty nožičky. Jo? Nebo před. Jedno, přesně. Tak ti čas dovolí. Protože to musí být jako jasně daný, jasně organizovaný, měřitelný a musíš vědět, kdy ten čas, že to nebude jako random. Prostě se jednoho rána zbudím a říkám, teď si udělám nožičky, protože jsem si řekla, že cíl mám. Ne, tam musí být jako jasně daný plán k tomu, aby
a aby v rámci toho se to mohlo uskutečnit. Přesně. Jo, je to tak. No. Tohle je doopravdy důležitý. Mít tam ten cíl, mít tam ten plán a mít prostor k tomu se zlepšovat. A pak ještě v dnešní době je to fakt easy. Jakoukoliv kličku se naučit, cokoliv, všechno je na YouTube a prostě můžeš to obkoukat. Tam jsou i rady, jak jít do kličky, nebo jak přijímat balóny, když už jsou pak zase jiný další cíle, v čem se chce člověk zlepšovat. Takže další rada třeba ještě. Jako, že tohle je v dnešním světě je to opravdu jednodušší o hodně, než co jsme měli my, protože nám to někdo pořádně nevysvětlil. Jak se to má dělat? No, je to tak. A já rovnou navážu na... Je to rada? Je to rada, protože je to další rada, která ovlivní prostě ten vývoj toho člověka, toho jedince. A to je obklopovat se lidmi, těmi správnými. Jo, vždycky 5 lidí, těch nejbližších, vás nějakým způsobem jako utváří, ale tady já mám na mysli zejména, já nevím, ať je to trenér, ať je to partner, ať to jsou spolužáci ve třídě, nebo ty lidi, se kterými my se jako nejvíc vídáme, nejvíc se stýkáme, tak ty nás nejvíc jako ovlivní. Rozmyslete se, s kým se prostě jako s kým budete trávit ten váš čas a jestli vám to za to stojí, jestli stojí za to jít někam do parku a ztrácet čas tím, že budete sedět na lavice 2 hodiny, anebo si jdete do posilovny nebo na hřiště, kde budete kopat do balónu, nebo si do knihovny, kde si budete číst knížku a rozvíjet ty svý jako dovednosti a posouvat ty svý schopnosti v tom svém oboru daným, co máte rádi. Takže jako obklopovat se správnými lidmi. Souhlas, hodně důležitý. Dávat si zpětnou vazbu sama k sobě, když už jsme si dali nějaký ty cíle a umět jako k sobě přistupovat. Protože já třeba vím, že jsem hodně kritická, takže k sobě musím být jako laskavější a dávat si kritiku, která mě posouvá dál a to je důležitý. Jako určitě si dělat zpětnou vazbu, sebereflexe, ať už těch plánů, jak se mi to podařilo, nepodařilo a jestli pokračuju v tom růstu nebo potřebuju ten plán změnit. Takže pro mě je tady důležitá jako laskavost sama k sobě. A to bych dala jako radu mému mladšímu já. Bych sobě laskavá a mluvit se sebou jako se svojí nejlepší kamarádkou. To je důležitý, pro mě. Jo, je to strašně důležitý, protože každý jsme jiný a někdo je na sebe jako náročný, tvrdší a vidí spíš ty negativa, někdo zase naopak jako ty negativa nevidí a vidí jenom to skvělý, jo. Takže tady je důležitý udržet ten balans. Každý jsme jiný, takže když je někdo na sebe jakoby ve svý hlavě, protože ta rozhoduje jako hodně zlej, přísnej, tak je důležitý jako bejt na sebe laskavěj a přesně jak říká ségra, vidět se v tom dobrým světle. A na druhou stranu, když je někdo takovej, jako že je všechno OK, všechno je dobrý a vidí spíš ty dobré stránky, tak pak je důležitý se i třeba jakoby někoho zeptat, co by šlo dělat jinak, nebo těch svých kamarádů. Zase tam jsou zase jako jiný věci, které jdou dělat třeba jinak a líp. Já jsem se třeba neptala, jo, a vždycky je to o tom, že nějaký věci, teďka trošku přeskočím, jo, ale vždycky je to o tom, že hráč, jo, který ho něco baví, jo, tak je to OK, ale pak jsou věci, které ho nebaví na tom hřišti, jo, a ty většinou nejvíc potřebuje, jo, to jsem vydedukovala já. Že prostě jako, když někdo jako má rád balón nebo posilnu v pohodě, jo, ale asi nebude mít rád to běhání, jo. A to většinou na tom hřišti pak nejvíc potřebuje, tomu nejvíc chybí, jo. Takže takhle jako já třeba sama od sebe, já jsem přesně neměla ráda tyhle ty technické věci, jak se se bavila jakoby o nožičkách a v vedení míče nebo tak, jo. Pilovala jsem to samozřejmě, ale dávala jsem si na to čas. Úplně to nebylo to mý jako nejoblíbenější, co bych ráda dělala. Střelba, zakončení, jako pohyb ve vápně, to bylo bezvadný, ale bych někde měla kličkovat mezi metíčkama slalomek, tak to ne, to nebyl můj šálek kávy. Takže taková pomůcka, jo, dělám něco ráda, OK, to, co nedělám ráda, tak to možná mi v tom zápase ještě chybí. Tam bych to potřebovala
trošku doladit. Takže se zaměřit i na to, co tolik jako nepreferujeme. Já s tím souhlasím. Všechno, co jsi řekla, jenom jsem to chtěla doplnit, proto jsem tak koukala, zeptat se někoho, si říkala, co by třeba mohl vypolovat, tak samozřejmě je to důležité, aby ten člověk byl dost odborný a způsobilý k tomu, aby ti mohl poradit. Jo? Nemůže to být nějaký klučina úplně nebo holčina od někud a neznat tyhle věci. Takže je to důležitý jít za těma správnýma lidma si pro radu. To je jako jasný, ale chtěla jsem to doplnit. Buď trpělivá. Sama k sobě. Jo, někdy chceme mít všechno hned. Všechno hned chceme mít a prostě všechno hned nejde. Jo, to, že prostě některé věci potřebují čas, to je prostě jasný. Je to důležitý. No, je to důležitý. Jako, víno taky zraje pár let, jo. Tak nám taky ta kariéra trvala. No. Než jsme se dostali do Sparty, tak to bylo 11 let, než jsme se dostali, já nevím, do základní sestavy, tak to bylo jako ve Spartě, jako stavební pilíř, tak to byly třeba... No a ty jsi byla v reprezentaci hned, že? Do 19 let, ano, do 19 let. No. A v Ačku jsme byli potom do roka. To bylo taky... Tak, ale je to pravda, že všechno má svůj čas. A je důležitý mít dobře nastavený ten tréninkový proces. A ten proces zlepšování se a tu víru sama v sebe. No. A potom, jak si říkáš, dobrý lidi kolem sebe. Přesně tak. Přesně tak. A pak být trpělivý, věřit tomu procesu a to ovoce prostě se bude sklízet. No. Jenom je důležitý prostě vytrvat. Je to tak. A kdyby to náhodou vám nehrálo, jako že by cítíte, protože tady mám další bod, na to navážu intuitivně, že tam prostě jako třeba to nejde dlouhodobě, jako že se to neposouvá, tak zase třeba změna plánu, podívat se na to nějak jinak, říct si někomu, zeptat se, jo, jestli jdu tou správnou cestou, jestli to je dobrý, jestli mám doopravdy vydržet, protože těch lidí je spousta. Jako si myslím, že je dost dobrých trenérů, který můžou říct a takže to si myslím, že je taky důležitý, jako aby se to fakt doopravdy ten výkon furt zlepšoval, aby to nestagnovalo. Je dobrý. Jo, souhlasíš. Určitě. A já tady teda rovnou navážu, jestli k tomu ještě nic nemáš. Tu intuici mám tady poslouchat samu sebe. A stává se mi to hodně i s holkama, co ke mně chodí třeba na coaching nebo tak. Poslouchat samu sebe, poslouchat svý tělo, protože to tělo je fakt tak chytrý orgán nebo celkový organismus, že ví, takže když prostě samozřejmě někdo je línej, jo, teď se bavím spíš o těch holkách, co jsou dlouhodobě zraněný, anebo je zraněná, pak se uzdraví, pak je zraněná, pak se uzdraví, pak je zraněná. Je důležitý se doopravdy navnímat to tělo a říct si, tyjo, teď jako fakt jsem jela na max, třeba nevím, měsíc, 2 a teď si potřebuju třeba 1 trénink oddechnout, jo? A vůbec to nevadí. Takže v tomhletom si myslím, jako, že já se s tím setkávám, takže si myslím, že spíš s tímhletím, než s tím opakem toho línýho člověka. Tak proto jsem to tady chtěla zmínit, ale v dnešní době samozřejmě jsou ty póly různý, jakože teď to myslím právě v tom, že někdo je hodně poctivý a dře a pak třeba svalový zranění, jo, třeba. A naopak někdo tomu nechává jakoby takovej ten intuitivní pohled, jakože třeba Jarda Jágr prostě, jako tam ten dřel, ale zase, když si potřeboval odpočinout, tak si odpočinul, jak když jsem měla možnost se bavit s Mariánem Janínkem, tak on právě říkal, že on tom dělal tohleto zrovna hrozně intuitivně. A vlastně, když doopravdy byl unavený, tak prostě na ten let nešel. Ale potom třeba Mariana jako osobního trenéra zbudil třeba v 10 večer, hele, jsem prostě nabitej, jsem OK a teď chci trénovat, protože vím, že tam prostě nechám maximum. A nebo někdy šel i po vyhraném zápase trénovat, protože jak měl
Stalo se ti to někdy? Adrenalin. No, jak byl prostě úplně jako na tom dobře, přesně, tak chtěl a ještě třeba, nevím, 10-15 minut tam zůstal, protože věděl, že to je správný čas na ten trénink. No. Takže tohle je taky důležitý, využívat správného času na ty tréninky. Jako v tom týmovém sportu je to těžší, to víme, je to těžký, protože samozřejmě musíš trénovat se spoluhráčkama, ale když víš, že jsi na tom dobře, tak jít sama třeba na ten individuál, nebo si zastřílet, nebo cokoliv, co je v možnostech, je jako na druhou stranu skvělý. Za mě. Jo. Já to jenom doplním, protože já tam mám jako v těch mých radách odpočinek. Jenom, že to spolu jako souvisí, koresponduje to spolu samozřejmě, je to strašně důležitý. V dnešní době prostě jsme většinou, lidi jedou na výkon, takže tady je důležitý odpočinek nejenom jako fyzický, ale i mentální, jako pro všechny. Samozřejmě strašně důležitý. Vědět hlavně i co ti dělá dobře a co máš rád. Odpočinek. Kdo neví, tak příroda zaručeně dělá všem dobře, jo? Jít do lesa, nedoopravdy. Za mě určitě. Mě to funguje. Za mě určitě, jo. Teď je právě období houbaření, takže přišel můj čas. Moje rada. Protože jsem častokrát byla zraněná, neposlouchala jsem svý tělo, to je přesně to, co říkala ségra. Bylo to z toho, že jsem prostě byla přetrénovaná, unavená a nedostávala se prostě tomu mému tělu potřebná regenerace. Většinou to bylo vždycky na konci sezóny, nebo na konci podzimní části sezóny a na konci jarní části sezóny. Takže vždycky to bylo opravdu způsobené tou únavou. Ať to byla škola, práce, fotbal v kombinaci, tak vždycky... Nebo většinou opravdu, já to měla pravidelně každou sezónu a nedala jsem si prostě říct. Ale tak a když tam jsou potom ty lidi, nebo když si nedá říct ten člověk, tak pak je důležitý mít kolem sebe ty správný lidi, kteří řeknou hele, tady prostě jako musí zvolnit, no. To tam nebylo, tam bylo spíš, musíš hrát, prostě my tě potřebujeme, prostě musíš. No, a pak pak to tak je, no. A já si pamatuju. Bych stejně hrala. No, já vím, no. Tvrdohlava. Já si ještě na to navážu trošičku, protože je důležitý doopravdy si umět přát, protože já co si pamatuju, tak když jsem byla v tomhletom tvým módu, jo. Jakože jedeš a já už jsem si fakt říkala na konci jakoby ty třeba podzimní sezóny říkám, já si potřebuji odpočinout, já se tak těším na odpočinek, já prostě jako třeba fakt jako takhle jsem si jako říkala, šup a kotník třeba, víš? Jako. Jo. Jako nejednou, pozor, nejednou. Takže je to doopravdy důležitý, jako to umět sám regulovat, no, a naučit se to poslouchat prostě svý tělo. Jsem unavený, odpočinek. Když je to možný. A když je to teda třeba jednou za 3 měsíce třeba. Ne, když je to každý týden. Je to důležitý říct, musím to zmínit. Když už to je dlouhodobě jako neúnosný, tak si ten čas prostě najít. Jo, prostě je to důležitý. Je to tak. Různý formy toho odpočinku, regenerace, masáž, prostě každému, kdo co dělá dobře, no, je to strašně důležitý. I ta mentální stránka je tam strašně důležitá, protože to spolu koresponduje jako velice, velice úzce. No. Když člověk není jako po té psychické stránce odpočinutý, tak si fyzicky nikdy nemůže odpočinout, protože prostě bude prostě přetížený. Jo. Za mě určitě jako strašně to souvisí. Já na to navážu a to je moje další rada. Ano, jo, zase to souvisí s tím, obklopujme se dobrými, správnými lidi, ale za mě jako ten mentální kouč je strašně důležitý. Nebo jakýkoliv člověk, který jako ti pomůže s tou hlavou. Ono někdy stačí, jako když už tě jako člověk dobře vyslechne. Jakože tam doopravdy pro tebe je, vyslechne tě. Někdy to udělá taky hodně. Myslíš, jo? Jo, ale někdy prostě jako určitě, ne to určitě, to jako to určitě stačí, ale někdy, když prostě jako se člověk necítí dobře nebo to, tak není prostě ostuda si říct o pomoc. A je to úplně normální. A je to strašně důležitý. No. Se to naučit. Jo. Když to někdo neumí, no.
Jako mě by to pomohlo do kariéry teda dost, kdybych pracovala s mentálním koučem možná, ale je otázka, jestli v těch 16, 17, 18, 20 lety já bych na to jako přistoupila. Museli by ty lidi vědět, jak na mě. To oni by věděli. No, ale myslím si, že by mě to teda jako dosti pomohlo, no. Mě by to teda takhle. Určitě bych odehrála víc zápasů. Možná. A jsem tam měla žlutou nebo červenou kartu za nějaký, já nevím. Tak se přiznej. Co? Neumím prohrávat. A prostě, když tam byla nějaká křivda nebo nespravedlnost, tak mě to prostě vždycky úplně vytočilo do běla. Takže jsem nezvládala kočírovat svý emoce, ano. Byla jsem prostě, to mám říct, rebel na hřišti. Emočně labilní. Díky. Jsi byla? Mohla se to říct trošku jinak, ale dá se to tak říct, ano. Neměli to se mnou lehký rozhodčí a ani spoluhráčky. Ale může se říct, že jsi byla prostě hodně ambiciozní. A protihráčky už vůbec. No, byla jsem. Já jsem prostě neumím prohrávat. To bylo vidět na tom hřišti, ale no. To z toho tolik vyhrála. Takže rada, mentální kouč. Jednoho tady máme. To jsem já. Ráda přivítám všechny s otevřenou náručí. No, zaplať pánbůh, jsi to řekla. Telefonní číslo. Instagram. To je v seznamce. Můžete mě všichni najít na Instagramu pod mým jménem. Tam se rozvíte všechno. Jo. Kdyby kdokoliv potřeboval pomoct, poradit s čímkoliv, jak po fotbalové stránce nebo po té mentální, neváhejte se ozvat. Opravdu je to strašně důležitý. Jestli je vám příjemnější sestra, můžete ji zavolat i ona vám určitě jako mentor ráda poradí po fotbalové stránce. Ano. To je pravda. Je to tak? To je další rada. Hezká, důležitá taky. Já bych ještě tady si poradila sama sobě, teda neporovnávat se. Neporovnávat se s ostatním. Nás totiž celý život se ségrou porovnávali. Jo. Bylo to docela dost jako nepříjemné. Pro mě to bylo fakt nepříjemné. Jako. Hodně to bylo nepříjemné, protože ty ségra všechno vyhrával. A to tak, bylo to tak, ano. Ale to bylo... Je mi to líto z toho. No, ale fakt to měla ségra těžký, opravdu nás hodně porovnávali, jo. Ale zase je tam důležitý vidět ty silné stránky, jo. Ségra byla skvělá prostě ve škole. Byla jsem, viď. Seš? Prostě. Já bych bez ní neudělala ani maturitu, to bylo strašný, to bylo. To nemusíš říkat, to nemusíš říkat. Jo, musíš no, to dobře. Víte, bude sranda. Iru, co ta dvojka, ta otázka, psali jsme písenku, že jo? Počkej, až to dopíšu. ještě to nemám, až to dopíš, tak mi poradím. A takhle to bylo, no. Ale je pravda, že nás porovnávali hodně. Pořád. Do 15. To bylo pořád. Pořád. Já si pamatuju. Vždycky nás srovnávali. I teď. Jo. A když jako se s někým bavím, tak mu to říkám, jako, že nemám ráda, když nás někdo porovnává, protože to je to první, co jako začne. No ale ta ségra, to je, no, a už to jede, že? Já říkám, no, tak každá jsme jiná za první. Každá máme svý přednosti, svý prostě nějaký slabý místečka, což má každej, takže teď už každá víme, snad věřím, doufám, že víme, co jsou naše silné stránky a naopak, kde máme ty slabiny, protože to je taky důležitý znát. A tak nějak jsme jako vyrovnanější. Jenom trošičku, ale myslím si, že jo. Souhlasím. Jo. Tak s věkem to jde. Jo, jsem se uklidnila. Ale je pravda, že nás hodně srovnávali a vím, že ještě tohle je docela zajímavý, to řeknou, nebo pro mě. Dobře. Že jo, neporovnávejte se. No a my jsme byli strašně to, že jsme prostě do 15 let chodili stejně oblékané. A stejně učesaný. Jo. Je to tak? A pak jsme přišli na fotbalový trénink, to si pamatuju doteď. A holky, já nevím, to byla Gabča Chumecká, nevím kdo co, tam ještě ze Sparty. Jedna je ostříhaná. I ta druhá zase nepoznáme. Oni jsou stejně ostříhaný. No, takže... Je to tak? Až pak na střední jsme se začali trošku lišit, veď. Uh-huh. To už si opravdu...
To už si já jsem trpěla, musím říct. Mě to fakt stála. Opravdu už si zatím stála. No, protože jsem trpěla. Já jsem fakt trpěla. Mně to bylo fakt strašně jako nepříjemný. Já jsem to nedávala moc, musím teda říct. No. Je to tak. Už je to za náma. No, ale zase na druhou stranu v rámci toho porovnávání a té soutěživosti, když to musím zmínit, protože to nás zase jako určitým způsobem sformovalo do té podoby, v jaký jsme teď, a hrozně nás to posouvalo. My tím, že jsme jako mezi sebou se ségrou jako... soutěžili, kdo je lepší prostě. Jako soutěžili jsme. Soutěžili jsme, ale byla to taková zdravá rivalita, zdravý soutěžení. Někdy. To říká sestra, já bych řekla, že ne, když jsem z každého tréninku utíkala prostě s brekem domů, že jo. Takže to bylo určitě zdravý soutěžení. Jako je to tak? No. Nebylo. Bylo to prostě moc, bylo to už za hranou, ale jako za hranou nějaký, za mě teda, jako pro mě určitě. Ty jsi to tak nevnímala, ty jsi s brekem nechodila domů, že jo. Ale jako za mě to bylo za hranou, protože už to nebylo prostě to zdraví, to soupeření. No, ale co jsem chtěla říct? Ale i díky tomu prostě jsme se dostali tam, kde jsme jako prostě skončili, no. Jako ne všechno špatný je prostě špatný, jakože i to někdy prostě ty špatné věci tě dovedou někam, kde prostě máš být za mě. Je to tak, no. Jako, ale já musím říct, že mě ta rivalita teda tím, že jsi byla takhle dobrá, jo, mě to strašně posouvalo, víš. To dalo strašně zabrat, jako víš, bejt lepší než ty. To strašně posouvalo. Jo, super, to je dobře, to jsem ráda, no. To je dobře, mě to taky posouvalo. Protože k tomu, aby jsme jako mohli růst, tak kolem sebe potřebujeme jako dobrý lidi, jo. Jestli chceš být nejlepší, potřebuješ se obklopovat těma nejlepšíma. Takže i z toho důvodu je prostě super, když jdeš, já nevím, do nějakého třeba máte trénink, jo, děláte tam sprinty, tak určitě nepůjdu s kamarádkou, která je o 2 vteřiny pomalejší než já, jo. Určitě si vezmu, nebo já to tak mám a to doporučuji všem, si vezmu nějakou prostě spoluhráčku, která je rychlejší než já, bude mě challengeovat v tom, bude mě prostě podporovat v tom, abych byla ještě rychlejší, jo, než jsem. Ano, jenom to doplním ještě jako o chloupek, aby tam ta motivace to doběhnout tam byla. Když to bude o pár dní, že bude lepší, tak už ta motivace se tam ztrácí a už je taková bezmoc, že jí stejně nebudu chtít ani dobíhat. Takže rozumíš mi, jak to myslím? Aby to bylo to jako tak, srovnaný na rovinu. Takže tohle je jaký důležitý. Prostě ten parťák by měl být za mě taky lepší a to je jako v čemkoliv. Vždycky tě ty lidi posouvají prostě vejš a vejš, anebo naopak dolů, níž a níž. To už jsme se o těch radách bavili, takže tohle je dobrý point, si myslím. A ještě já nevím, jestli jsi to zmiňovala, ale to porovnávání, já tady mám, porovnávejte se jenom sami se sebou. A rostete jakoby tím zdravím. Tím, jak jsme se bavili o nějakých cílech, nějakých plánech, tak když si pak děláte hodnocení, tak vlastně furt rostete a můžete si říkat, jo, tak za tenhle týden jsem udělala tady ten kus práce, jo, tady za měsíc, tady ten. A to vám dává i určitý sebevědomí k tomu, že na sobě dobře pracujete a že se prostě zlepšujete. Přesně tak, vidět jenom ten váš vlastní progres, protože každý máme tu startovací linii někde jinde. Jo? Takže z toho důvodu je důležitý opravdu jakoby vnímat sebe. A neporovnávat se. Být svůj, každý jsme originál a v tom je ta naše jako síla, té autenticitě. Já ještě někdy říkám neporovnávat se, ale můžeme se nechat inspirovat někým, kdo se nám líbí, že jo, třeba se mi líbí, jak Ronaldo třeba dokáže vyskočit vysoko, jo, tak jako je moje inspirace a už i po té mentální stránce nad tím můžu začít pracovat, ale i na tom tréninku a jedu, jo, tak takhle nějak, jak bych to viděla. Jo. Další. Přesně tak, je to důležitý, ano. A co bys ještě poradila malé Lucince? Něco jiného, teď si myslím. Nečekej na dokonalý okamžik. Že začni hned. Jo, jestli tě něco zajímá, máš něco ráda, tak to neodkládej a běž do toho, protože nikdy není lepší
chvíle začít než teď. Ano, souhlasím. S čímkoliv. A je to úplně jedno, kdo co si myslí nebo kdo co dělá, ale jak to cítíš ty. A důležitý je tam mít tu odvahu toho, jdu do toho. Přesně. Chci to, tak jdu. A potom zase navazujeme s těma radama, který byly. Jo? Vidět ten progres, koukat se na sebe, dát si ty cíle, jo? Dělat to s tím srdcem, s tou radostí, s tou vášní a takhle prostě se buduje ten, za mě ten úspěch. Já mám tady ještě jednu jestli teda, jo, tak já mám tady ještě, že vlastně, jako, když to poradím teda tomu mladšímu já, takže ta moje hodnota není definovaná názory ostatních, jo. A to je jedno, jestli je to trenér, nebo jestli je to spoluhráčka, protože tam je to doopravdy důležitý, že každý má tu svoji hodnotu. Každý má to místo na svý zemi a každý je jako platnej pro ten tým nebo prostě pro cokoliv. A je důležitý, aby to ten jako člověk viděl a vnímal. To bych poradila já sama sobě, jakože někdy jsem dala moc na názory třeba trenéra a spoluhráček a pak jsem si jako na druhou stranu jako zbytečně jako podceňovala, nevěřila jsem si. A musím říct, že v těch 16 letech jako úplně není dobrý období, to bylo kolem 16, 17, 18 let, tady to, o čem mluvím teď, to jako pro mě je důležitý, no, to vědět, že jako každý má svoji hodnotu. Jo, je to strašně důležitý, no. Je to i s tou autenticitou. Přesně tak a koresponduje to spolu a je opravdu důležitý, hlavně podle mě v tomhle věku, si uvědomit prostě, že jsi taková, jaká seš. Buď prostě svoje a je to v pořádku. Je to v pořádku a hlavně si myslím, že v tomhletom období se jako člověk hledá. Jakože fakt je to prostě někdy náročný i tím, že prostě nevíte. A i to je součást prostě života, že občas se prostě nikdy neví, jo. Jako co chceš, co budeš dělat. A to je v pořádku. No, je. Ale je taky v pořádku, když nevíš, tak zůstaň u toho, co děláš a třeba za týden, za 14 dnů, za měsíc, za 2 se prostě vykrystalizuje, jo, tohleto je to ono, co chci, anebo ne, prostě tohleto dělat nechci a obě dvě cesty jsou v pořádku. Obě dvě cesty jsou v pořádku. A je taky dobrý věřit, že je to, že se najde to nejlepší jakoby pro tebe. Jako za mě. No. Je to tak, no. S těma golama, nebo s těma címa, co jsme tam měli, tak byly i sny? Ne, to jsme jenom naťukli, ty sny. Jsme jenom naťukli, tak já to asi doťuknu, protože to je jako za mě jako strašně důležitý. Jako mít sny, cíle a sny. Já jsem to trošičku naťukla, že ty cíle, že si je důležitý dávat. Bylo to tam jak z toho dlouhodobého hlediska, tak z toho krátkodobého a z toho vlastně největšího hlediska. Když si na sebe vzpomenu, když jsem byla prostě, nevím, 10letá, možná ještě míň, tak prostě jsem říkala, no, že chci hrát v zahraničí. Že? Aniž bych vůbec věděla, že to je možný, prostě vůbec jsem to nevěděla. Vůbec. Jo, já to měla taky tak, no. Já jsem právě měla ráda to běhání, takže já jsem vždycky chodila běhat. Tam u nás v Přerově nad Labem a vždycky jsem tam běžela k tomu Labe, jak se říká. Běžím a říkám, stejně budu hrát v tom zahraničí. A běžím a to milovala to běhání. Proto vím, že moje výhoda, nebo myslím si výhoda, nebo silná stránka byla kondice. Si myslím, to je už vůbec, ale no, to jako by silová připravenost, no. Co nejde silou, jde ještě větší silou, no. Ne, tak důležitý je makat na hřišti. Jako to je základ. Makat. Když se bavíme o fotbale jako takový. Jako to teda ještě jako dořeknu, protože jako myslím si, že to, co je jakoby hlavní ještě ode mě ještě jedna rada navíc. Asi myslím si, že jestli jsme spolu na sebe napojené, tak to bude úplně ta stejná rada. Na hřiště vždycky chodit s tím. První věc, jdu si to užít. A jdu být v tom přítomném okamžiku, že dělám to, co miluju. A to je doopravdy to důležité si uvědomit, že doopravdy dělám to, co miluju.
a potom vědět, že tam prostě necháš dneska maximum. A je to. A potom po zápase, když tohle uděláš, tak můžeš jít spokojen. Nebo spokojený. Za mě teda. To je podle mě moje rada pro mě. Tomu mýmu mladšímu já. A souvisí to s čímkoliv samozřejmě. Přesně, ty jsi to teďka doplnila. Není to jenom o fotbale, ale když už prostě něco děláš, tak to dělej prostě pořádně. Nejlíp, jak umíš. Jo? Pro každýho těch 100% je prostě něco jiného. Ale když už do prčic něco děláš, tak to dělej pořádně, nebo to nedělej prostě. Ať je to škola, když už tam seš, tak proč to tam prostě neodmakat, jako. Je to tak? Když tam strávíš strašně takových hodin, tyjo. Takových hodin. Tak jako nejde jenom o přestávku, že jo, jde i o ty samostatné hodiny. Jo, samozřejmě vyučovací hodiny. Takže i ve škole, i prostě potom na tom fotbale, prostě když už tam seš, tak to odejď na 100%, jako. To ti nikdo nevrátí ten čas, tak to efektivně využij. No. A jinak na hřišti prostě, když už nic, jako odpustím všechno. První dotek špatnej, techniku, netrefíš bránu v pohodě, ale to, že to neodmakáš, nebo prostě tam nebude jakoby 100% úsilí, tak to ne. Jako za mě nejdůležitější je reakce na to, co se stane. Jo, chybu může udělat každej, to je lidský. Ale na to, co se stalo, ne. Na to, co se stalo. Na to, co se stalo. Jo, dobrý. Reakce na to, co se stalo, jo. Chybu může udělat každý, ale jak na to zareaguješ, jak k tomu přistoupíš, jo. Prostě ztratíš balon, tak ho hnedka jdu vybojovat, hnedka makám, abych ho dostala zpět, jo, na naše kopačky, to prostě jako bez toho to nejde. A tímto bych uzavřela dnešek. Byla kvalita, viď? Velká kvalita. Dali jsme to toho maximum a já jsem si to chvílema i užívala, takže jsem moc ráda za to, že jsme tady. Jo. To je pro dnešek vše. Děkujeme, že jste dokoukali až sem a budeme se těšit příště. Přesně tak. Jsme rádi, že nás sledujete. Kdybyste měli jakýkoliv nápady na další podcasty nebo vás cokoliv zajímalo, tak nám dejte vědět. Budeme za ně rádi. Mějte se krásně, ať se daří. Ahoj. Sportu zdar!